Hangár 7 na letišti v Salzburku je jedinečná budova, kde jsou k vidění historická letadla Flying Bulls a sbírka závodních vozidel Formule 1. Jedinečná kolekce obsahuje rarity, jako jsou Lockheed P-38 Lightning, B-25 Mitchell, F-4U-4 Corsair a DC-6. Z helikoptér jsou to dvě BO-105, na světě jediné civilní helikoptéry licencované pro akrobatické létání a helikoptéra Bell Cobra s proslulou minulostí. Jedno z těchto letadel, legendární North American B-25 Mitchell, přiletěl před několika dny na letiště České Budějovice. Jde o americký dvoumotorový bombardovací letoun s příjovým zatahovacím podvozkem a dvojitou ocasní plochou, používaný během druhé světové války. Je pojmenován po generálovi amerického letectva Williamu Billy Mitchellovi, který se ve 20. letech i proti vůli některých nadřízených vehementně zastával letecké techniky. Důvodem příletu tohoto letadla bylo setkání s vedením letiště a Dieterem Pammerem, který se stal novou posilou týmu letiště České Budějovice. Tato osobnost v leteckém světě pomáhala například Niky Laudovi s rozběhem jeho letecké společnosti a už nyní mohu slíbit, že se v nejbližší době objeví v našem studiu. Před kamerou máme pana Morice Šturma. Jaké je vaše postavení? Jsem profesionální pilot na mezinárodních leteckých linkách. Létám s Airbusem 330. Jsem z Curychu ve Švýcarsku a dnes je to podruhé, co jsem navštívil České Budějovice. Už za 2 roky sem budu létat, sice zatím s menšími stroji než je Airbus, ale každopádně Švýcarsko využije toho, že zdejší letiště je stále větší a dokonalejší. A Švýcaři budou létat do jižních Čech. Není vyloučeno, že v budoucnosti zde budu moci přistát třeba s Airbusem 320. Proč jste sem přiletěl právě dnes? Abych zjistil něco více o tomto místě. Už vím, že jsou tu přátelští lidé, kteří mě vždy dobře přijali. Přiletěl jsem ještě před otevřením letiště s Dieterem Pammerem, který posílil tým tohoto letiště. Doufám, že jsme sem přivezli dobrého ducha a v budoucnosti sem přivezeme i nové linky. Myslíte si, že toto letiště je dobře vybaveno pro letadla, o kterých jste mluvil? Investovalo se mnoho do základních věcí a do nové infrastruktury pro osobní lety. Toto letiště bude rozhodně schopné za pár měsíců přijímat i větší letadla a my se na to těšíme. Budweis and Jessica Bodecherwitz.
Dieter společně s ředitelem letiště Ladislavem Ondřichem předali šéf pilotovi Flying Bulls Raimundu Friedmanovi plaketu tréninkového centra. Jedná se totiž o využití budějovického letiště jako jednoho z tréninkových letišť pro tato letadla a tak je možné, že se občas některá z těchto legend objeví na jihočeském nebi, stejně jako dopravní letadla, která jižní Čechy spojí s dalšími letišti možná již za 2 roky. Toto letadlo je jeden z našich výstavních kusů a má skvělé motory, které moc hezky zní. Řekněte nám o něm něco víc. Bylo vyrobeno v roce 1944, což bylo na druhou světovou válku už docela pozdě. Nikdy se nepoužívalo jako opravdový bombardér a později bylo předěláno na hasičské letadlo. Hasilo ohně v Kanadě a v USA. Potom bylo předěláno na klubové letadlo v Kansasu. V 90. letech jsme měli možnost přepravit jej do Salzburku jako část kolekce Red Bull. Jak dlouho letáte s tímto krásným strojem? Poprvé jsem s ním letěl v roce 1999, což je už docela dlouho a užívám si to. V kolekci Red Bull máte více letadel, například Corsaira, Lightning či Alpha Jetty stíhačky. Jaké je vaše oblíbené? Těžko říct, je to jen můj osobní názor. Nikdy nevíte, které letadlo je nejlepší, dokud s ním neletíte. Mně osobně se líbí Lightning. Je to hodně odlišný zážitek. Můžete s ním letat rychle a udělat víc triků. Také se mi líbí Douglas P-35. Naše kolekce je hodně pěkná a je umístěna v krásném muzeu v Salzburku. Přijďte se podívat. Vstup je tam zdarma. So you don't have to pay entry fees, it's free, and it's worth visiting. České Budějovice oslavilo v loňském roce své 80. výročí od svého založení a slavnostního otevření. A mě těší a mám tu čest, že na letišti trávím letos už 32 let. Působil jsem zde jako vojenský stíhací pilot a zástupce velitele základny a dnes zde působím už 13. rokem jako ředitel a předseda představenstva akciové společnosti. My doufáme, že letiště bude regionální, že bychom rádi, aby celý region naše letiště využíval. Nejenom náš region, ale i přátelé z Rakouska, z těch přilehlých oblastí. A myslíme si, že naše letiště bude doplňkem těch 5 regionálních letišť nebo celkově 5 ostatních letišť v České republice. A rádi bychom, aby jsme v roce 2020 slavnostní letiště otevřeli a provozovali ho jako veřejné mezinárodní.